Jirko, dá se říci, že jste už konečně zahájili sezónu? Sezónu jsme už zahájili na menším závodě v Kopřivnici, na který jsme docela hodně dobře připravili auto, tudíž se nám i dobře dařilo. Zajeli jsme 7. místo absolutně a 1. místo v předokolkách. Zůstane na autě stejný design, jako teď vidíme? Určitě ano, protože tento design kdyby má znázorňovat produkt naší firmy, který je fasáda právě v tom tvaru těch šestihranů. Prosím tě, představ nám jednu důležitou novinku. Asi největší změnou, co jsme museli předělat přes zimu na autě, byla výměna hasicího systému, který bohužel tady tento starý už nemůžeme používat. Museli jsme koupit nový, který má v sobě dvě náplně. Jedna náplně je na motorový prostor a druhá je do kokpitu.